8 hodin já na dálnici byl a v dohlednu se začal zdát můj cíl. Dízer řval a já měl dobrý čas. V tom z vysílačky uslyšel jsem ten klukovský hlas. Reprák praskal jako při bouři. Já snad už s tím cigárový kouřil. A cítil jsem, jak slunce do skla pere. Když ozval se tady kanál 1.4, slyšíš, mluv s Teddybérem. Vzal jsem teda mikrák do ruky. Dělám to tak vždycky. Já nemám pověstná fuk. Tak povídám, halo, ahoj, volám tě Teddybére. Zopakuju vlny a jakým jdeš směrem. Pak bylo ticho a já chtěl vypnout ten krám. Potom slyšel jsem zase jeho halo a já, že poslouchám. Vzal jsem si cigáru a škrtnul benzínákem a kluky jménem Teddybér vyprávěl příběh nehleda jaký. O tom, že nechodí a žije v kolečkovém křesle. V tom hlase byl smutek, ale vůbec nejvíc skleslej. Táta, že se zabil na traku a vlna 1.4 byla jeho značka a jediný, co po něm zbylo, je tahle vysílačka. O tom, že máma přes den pracuje a po nocích jim pláče, že ví, jak je to těžký nedat se neuvláče, že je přes den sám, tak vlny trakeru mačka a jeho jediný spoj se světem je tahle vysílačka. Že když takhle mluví s chlapama, jako by mluvil s tátou. A zdá se mu, jako by tátu zachránil před dámou s kosou, před zubatou. Ví, že už na slíbenou trasu s tátou nepojede. Chtěli prej daleko jet. A trasa s vozejčkem od okna ke dveří je teď jeho celý svět. Tak jeho smutek za mě můj trak zastavil. A nezačít brčet mě stáhlo spoustu sil. Řekl jsem si kašlu na trasu, já cítil jsem, že to nesnesu. Tak jsem se zeptal Teddybéra na jeho adresu. Pak jsem hned tím směrem svůj trak hnal. A když jsem dojel, zdálo se, že se zázrak stál. Šňůra draků stála v řadě v ulici. Ulice hrála všema barvama. A já byl snad tisíc. A tak autáky vozili Teddybéra sem a tam. Ta jeho vysílačka byl snad božský telegram. Já jako poslední jsem ho do kabiny vynes. A když na mě svítila jeho šťastná tvář, já byl nějaký jiný. On si hrál s houkačkou, já jsem a měl s plynem. Lezli na mě myšlenky o věčný pravdě a o věčný vině. Držel mě za ruku a řekl mi, že mě poznám podle hlasu. Já mu řekl, že je dobře a oněmil jsem od úžasu. Když jsem ho odnes do domu a štval auták, abych nahnal čas, tak z rádia se ozval ženský hlas. Já myslel na to, jak osud všechno zamotá. Když říkala Teddybér měl dneska nejhezčí den života. Přála mi, aby na cestách byl se mnou Bůh, že jsme dnes prorazili ten její bludný kruh. A já už vím, že ať pojedu, který chci směrem, budu v duchu vždycky sedět v kapině s tím malým Teddybérem.